Zdravím, dámy a pánové, já jsem Medojet a tohle je základní balík pro šamana. Jak můžete vidět na tady manový křivce, tak je to spíš late gameovej, mid to late game balík. A my už se podíváme na decklist, takže za jednu manu tady máme dvakrát Rock Biter Weapon, dá plus 3 útok minionovi nebo vašemu hrdinovi do konce kola. Za dvě many nepostradatelný Acidic Swampus, co když přijde do hry, zničí nějakou zbraň, teda jako oponentovu zbraň, má si jenom jednu, tak ne moc nějakou. Za dvě země 3-2 Bloodfen Raptor, jedenkrát. Za dvě krystaly, 0-3 Flame Tank Totem, minioni po jeho stranách dostanou plus 2 do útoku. Za dvě Novice Engineer, 1-1. Battlecry, líznete si kartu, vedle Flame Tangu může i tenhle ten malinký hajzlík způsobit slušnou paseku. Za tři tady máme Hex, udělá z miniona 0-1 taunt. Výborný na zbavení se nějakých velkých trablů, o jedna levnější než Mageův ten polymorf, ale zase to udělá miniona s tauntem, ale 0-1 na 1-1. Dřív si pamatuju, že žába nebyla beast, nevím jak je to teďkon, jestli už to spravili v nějakým patchi nebo ne. Nicméně, za tři už tady máme Shattered Sun Clerica, nepostradatelného miniona v každém začátečním balíku, balíku ze základních karet. Chilvin je ty, ten samý případ, nějaká velká silná potvora do midgameu. No a Mission Venture je tady kvůli tomu, že prostě card draw a navíc dokáže pěkně zabít několik těch minionů early gameových, co tam váš oponent naskládal, zatímco vy jste tady nemohli vlastně nic zahrát. Za 4 je tady Sengine Shieldmaster, ještě lepší volba do 4. kola než Nomish Inventor, protože taunt a o jedna větší útok a životy ideální na zabití těch malých potvůrek. Windspeaker za 4 krystaly, 3-3 minion, který navíc dá nějakému vašemu zpřátelenému minionovi Windfury na pořád. Takže pokud vy zahráte jeho a navíc třeba Rockbiter Weapon, tak takový Acidic Swampus dokáže dát za 12 damage za kolo. A třeba takový Fire Elemental. To je už úplně jiný kafe, to je 18 damage, to je prostě smrt. Takže Windspeaker. Pak tady máme za 5 zemí Bloodlust, pokud se vám nějak podaří naskládat si hromadu minionů do hry, nejlepší finisher, anebo aspoň dost dobrý removal. Za 5 zemí, teda krystalů, je tady Frost Wolf Warlord, 4-4, +1/+1 za každého miniona na vaší straně bojiště. Boulder Fist Ogre, 6-7 za 6, Fire Elemental, za 6-6-5, když přijde do hry, dá 3 damage. Použitelný jak na miniony, tak na vašeho oponenta, výborná dorážečka. A za 7 už je tady Stormwind Champion, 6-6, co dá +1/+1 všem ostatním minionům. Takže váš úkol bude pokusit se nějak co nejlíp přežít early game pomocí Rockbiteru, Swampusů, Raptorů a vlastně všeho. Možná bych se ani nebál vyplejtvat nějaký hex, pokud nastane nějaký velký problém hned na začátku. A potom převzít kontrolu nad hrou a vyhrát pomocí mocných kreatur, jako je tady Fire Elemental, Boulder Fist Ogre nebo Frost Wolf Warlord. A v midgameu získat board control pomocí Shieldmastera, Yetiho, Nomish Inventora, Klerika. Jako dobrý finisher může sloužit i tady Hlens Bloodlust, nebo jenom to Windfury. No. Takže to bychom měli a teď už si půjdeme zahrát. Kaužo. Jdeme do toho. Jsem zvědavý, koho nám to teďkon přidělí. Já jsem chtěl nahrát tohle video včera večer a dát ho dneska ráno, ale bohužel s Hearthstonem jsou teďkon nějaký problémy. Nějaký erory na serverech, nebo co to? Autentifikace, problémy, znáte to, takže proto to taky dost možná tak dlouho trvá, protože polovina lidí se není vůbec schopná dostat do hry. Worthy opponent. Jsem zvědavý.
Priest, ach jo, nenávidím priesty. Ach jo, výborně. No i toho nepotřebujeme. Nepotřebujeme tě. Hexo, lepší než nic. Proti prístovi jsou novice inženýři mnohem užitečnější než proti jiným než spoustě jiných klasů, protože nemá jen tak nějaký snadný ping za jedna. I kdyby na to použil tu nejhorší věc, co může mít, tak na to využije Holy Smite, což není vůbec špatná karta. A rozhodně bych řekl, že použitý na novice inženýra je celkem waste. Takže uvidíme, uvidíme. Ha, ha? Hýlni mi ho aspoň. Vidíte? Nemá co... Nemá... Nemá prostě co by dělal. Další hex za jedna. Teď už bude muset zahrát něco. Dá se docela... No jasně. A teďkon si říkám, já můžu zahrát Yetiho, ten se s tím jako krásně poradí. A já to udělám, nebudu si tady hrát na nic. A jestli nezabije jednoho z těch inženýrů v tomhle, toho šelno si zabije, ale i když, tak máme na stole příští kolo o pěknou 6-6. Možná s tím nebude útočit, nemusel by. Wow, 12 životů. Inner fire. I guess not. Za dvě many dáme si to tem. A teď máme strašnou karetní výhodu a příští kolo přijde Bloodlust, který dá 3, 6, 9, 12, 13, 14, plus za 18, no, tak co, panáčku? Ah, výborně. Coin, něco za 3, měl jsi nějaký double health, dobrý. No to já si teď nestarám, já mám teďkon... ve očích tadyhle. Tohle bude sranda. Tak, co říkáš na tohle, kamaráde? Není to až taková zábava, jak jsi smyslel, viď? No, příští kolo můžeme dát krásně za 3. A vzhledem k tomu, že nezabil Yetiho, tak bych řekl, že máme vítězství v kapse. Ha? Nějakej taunt. A heal za 2. 8, 5, 4, Windspeaker. Windspeaker. Pořád máme win. Protože Wind Fury! No. Takže tohle byl základní balík pro šamana. Řekl bych, že je to jeden z nejsilnějších těch základních balíků. Jediný, co tomu chybí, je nějaký AOE, kterých má šaman k dispozici dost, takže můžete nakraftit nějaký Forked Lightning nebo Lightning Storm. A tenhle balík bude dobře použitelný. Ať už jako tak na půl rushdown. Nebo jako, když nastakujete takhle na začátku miniony, tak ty Bloodlusty dělají strašný věci. A nebo případně jako kontrol, když vyměníte nějaký, prostě nevím co, nějaký kreatury za nějaký další removal a dáte do toho větší late gameový potvůrky, než je nějaký Boulder Fist Ogre. Tohle video jsem nahrál na první pokus, vím, že tomu nemusíte věřit, ale tenhle balík má fakt dobrý winrate, hraje se s ním skvěle. A vřele ho doporučuju, no. Takže díky za sledování a někdy příště.